Takže čau, tady je Blady a vítejte u nového videjka na BladyZvok.cz. Zase po delší době jsem se odhodlal konečně k tomu natočit nějaký videjko. A jak už jsem vám v minulém, myslím v tastingu jsem to říkal, v tastingu jsem to říkal, že natočím nový video s novým tématem a o čem by to mělo být, jsem vám neřekl. Popravdě jsem vám to nechtěl říct, protože jsem to ještě vůbec neměl vymyšlený. Nevěděl jsem absolutně, jak to vlastně doopravdy bude. A nakonec jsem vymyslel něco úplně jiného, než jsem měl v plánu. A co jsem měl v plánu, je to o tom, že vlastně já jsem vždycky předtím, můj život je plný všelakých možných zážitků a průserů a všeho možného, co jsem kdy zažil. A byla velká škoda, že jsem předtím neměl k tomu techniku, jako chytrý telefon nebo prostě jakýkoliv telefon, maximálně telefon, kterým jsem mohl natáčet. Byl první telefon na natáčení, kdy se nastal první telefon na natáčení. Když jsem byl v nemocnici 2000 něco, 2006, 2005, možná dřív ještě, a dostal se svůj první mobil, byla to taková ta Nokia, jak měla ještě takový to tlačítko z boku, takový to šipkový, taková ta, já nevím, jestli to byla 3310 nebo něco takového. A to mělo foťák buď žádnej, anebo nějaký úplně QQQVGA, úplně šílený rozlišení. No ale proč o tom mluvím, protože vlastně byla škola, že jsem si nedokázal tyhle ty svoje staré zážitky všechny zaznamenat. Dneska, kdyby měl kameru, tak to všechno točím. Teda dneska, kdyby se mi ty věci staly, tak to všechno točím, prostě úplně bez přestávky. Trošku jsem oslňovaný, takže se budu asi trošku to, protože jsem si tady nastavil nový reflektor, ještě 300, tak doufám, že aspoň se na videu dobře vidím, že to za to stojí. Takže se mi teď vypla kamera, protože mi volal kámoš a já jsem měl tichý režim a ta kamera mi přestala natáčet a já jsem o tom ani nevěděl, takže jsem teď 2 minuty prostě tady mluvil do vyplý kamery, super, v pohodě. Dobrý, takže jak už jsem říkal, kdybych dřív měl kameru, s kterou bych mohl natáčet normální videa a kdybych všechno natočil, no tak prostě dneska jsem z toho videa jako blázen, ale bohužel jsem taky možnosti neměl. No, tak bych vám právě v tomhletom pořadu nebo v těchto videích chtěl vyprávět v každém jeden nebo třeba i dva, podle toho, jak budou krátký, nějaký ty příběhy nebo věci, které jsem zažil, nějaký ty story, které jsem zažil dřív, ještě na jiných školách nebo tak. No a dnešní příběh, už se dostávám k dnešnímu příběhu, a dnešní příběh bude ze staré školy, bude to z gymnázia ve Vodňanech, kam jsem chodil. Jo, chodil jsem na gymnázium do Vodňan, chodil jsem na Gimpl, teď chodím na 3letý učební obor, jsem na automobilce v Budějovicích, chodil jsem na gymnázium, zjistil jsem, že gymnázium není to pravý, nechtěl jsem se tam moc učit, což bylo samozřejmě kravina na Gimplu. A prostě jsem s Gimplem skončil, odešel jsem z něj, oni by mě bez tak vyhodili, kdybych tam chtěl zůstat i já sám, takže prostě jsem s Gimplem skoncoval a prostě to nebylo to pravý a maturu si budu dodělávat až po vyučení, až budu mít vyuční list. To je jenom taková jako moje budoucnost zatím, abyste věděli, jak jsem na tom. A teď s tím k tomu příběhu. Takže bylo to gymnázium ve Vodňanech a byla ta škola, která by měla spojenou základku a gympl, teda ne jako spojenou. Byla tady jedna škola, ale dvě budovy. V jedné budově byla prostě základka, v druhé budově byl gympl. A byly takhle vedle sebe. Mělo to společný šatny. A v těch společných šatnách byly vlastně prodejní automaty, kde byly bagety, Coca-Coly, Fanty, všechno, prostě všechny pití a dobroty, co jste si kdy mohli dát. A já si pamatuju, když nám ten automat přivezli poprvé, ten bagetový, že to bylo úplně pro mě něco. Jsem říkal, ty krásu, automat na bagety. A tam měli sírovou bagetu, jakoby, jak se dneska kupuje sírovou, a měli sírovou bagetu, plněnou vším možným prostě. A stála jenom asi 25 korun, jo, přesně, 25 korun stála. Což bylo úplně neuvěřitelné. Na benzíně jste nekoupili bagetu pod 55 korun a tam prostě stála bageta 25 korun. A pak jako velká byla, takhle velká bageta a to stálo za to. Já jsem měl takovou tradici, že jsem si vždycky v pátek, šel koupit prostě tu sírovou bagetu, že jsem jakoby zakončil tím týden, o velký přestávce prostě jsem si šel koupit v pátek sírovou bagetu.
No a ten automat byl nejlepší, že jsem se na to vždycky těšil, to byla taková reality show. Jsem se vždycky na to těšil, že ono se občas stalo, že když jste si koupili tu bagetu a zmačkli jste ten kód CE, já se to normálně pamatuju. Já si nepamatuju, jak se počítají kvadratické rovnice, ale pamatuju si kód pro nějakého automatu, to je fakt hustý. A kraveny si pamatuju, to mi jde. A ten kód CF. A pamatuju si, že se vám prostě občas stalo, že ty bagety vypadly dvě. Že tam jak byla ta spirála, jsou taky ty s těma spirálama, ty automaty. A vlastně se stalo, že ta spirála se otočila o něco víc a vypadly ty bagety prostě dvě. No to jste byl to byl člověk prostě nejvíc kink, jak fakt přišel do třídy. A hoši, dneska mám já dvě bagety a úplně vši, dej mi tu druhou, ostatní máš zadarmo, ne, nikomu nic nedám. A prostě měl si dvě bagety a to bylo nejvíc hype, prostě jestli měl dvě bagety. Takže jsem si šel, to byl jeden pátek a šel jsem s kámošem pro tu bagetu. Tak jsem šel, hodil jsem tam peníze, těšil jsem se na to, dal jsem si ten kód CF, říkal, tyhle, dneska budou dvě, to vím, to je mi jasný. A teď se začala točit ta spirála, už se blížila ta bageta, se přibližovala a teď se zase. Zastavilo se to a ta bageta nevypadly ani dvě, ale ani jedna. Ta bageta tam takhle zůstala viset, jak nějaký kus cancouru prostě dolů. A takhle se tam vyvěsila a normálně tam prostě zůstala viset. Já jsem na ten automat takhle koukal a říkám, to není možný tohle. A ten kámoš, co tam byl se mnou, říká, no tak do toho automatu trošku bouchneme a ona vypadne, to oni to tady říkám, čuva, tu si blázen, na to bouchat nebudu, já to platit nebudu, když to rozbiju. Ne, to je tvrzený sklo, to prostě jenom trošku bouchne, oni to tady dělají kluci ze základky, když jim něco nevypadne, tak do toho jenom prostě hypneš a ona ta bageta ti vypadne. Říkám, OK, tak jsme do toho trošku chvilku mlátili a ta bageta tam normálně byla, ona tam držela za takovýhle kousek, jenom fakt za konec prostě, tam držela a nebyla schopná vypadnout. Tak říkám, ty hochu, tak kašle na to, jdem to nahlásit, tam bylo vedle ředitelna a sekretariát a tam si šel a nahlásil si to, když ti něco nevypadlo. Jenomže se občas stalo, že když si to šel nahlásit, tak mezi tím tam přišel někdo jiný, ten do toho automatu hypl trošku víc a ta bageta vypadla jemu a on si ji vzal a šel s ní do píče. Takže to znamenalo, že ty si měl hovno, nikdo ti nevěřil, že ti něco nevypadlo a ještě ti někdo ukradl bagetu. Takže jsme nechtěli do toho automatu pryč a říkáme, to si poradíme, ne? Počkej, já musím zkontrolovat, jestli nahrává ta kamera, aby mi zase někdo nezavolal. No a tak říkal, oni tady ještě zkoušeli, že bychom to jako naklonili ten automat. Říkal, nakloni, to si magor, ne? Říkám, tak je to jedno, ne, ježiš, tak ti to nevypadlo, je to tvoje, ty si zatral peníze, jak to nakloníme. Říkám, OK, no, tak to nakloní, říkám, ne, tak to nakloň ty. Říkám, ty vole, ty si hajzl, no, tak jsem žil z druhé strany, to byla lavička, protože ten automat stál jakoby v prostoru a za ním automatem vzadu byla lavička, protože to bylo v těch šatnách a tam byla lavička, prostě normálně nasezení, jak jsou ty dlouhý dřevěný lavičky. A já jsem si vylez teda na tu lavičku a že jako do toho automatu, že jako by malinko nakloním, ono fakt prej stačilo 10-15 čísel, aby se prostě jenom zvrhla ta bageta. No a kámoš stál na druhé straně, držel to za to tvrzený sklo, aby to jakoby nepřepadlo ten automat náhodou a já jsem ho chtěl naklonit. No jak jsem ho naklonil, samozřejmě úplně se to povedlo, naklonil jsem to, jenom jsem to zvedl prostě z těch stojánků o kousíček o 5 cm, už to vypadlo ta bageta, takže jsem byl nejvíc šťastný, neměl jsem si se dvě, ale měl jsem aspoň jednu, že jsem byl nejvíc šťastný. Měl jsem bagetu a se musím napít, protože jsem mi nějak vyschl. Byl jsem nejvíc šťastný, měl jsem bagetu, šel jsem do třídy a úplně jsem si ji vychutnával. Ale co přišlo pak? Uběhnul asi týden školy a do třídy přišel ředitel. To se jako občas stalo, že přišel ředitel, že nám něco přišel říct a nějakou kravinu nebo tak, kam jedeme na vejlet a tohleto. A prostě přišel do třídy, zaklepal. Úplně jak prase, otevřeli se dveře tam ředitel a říkám, ty krás, úplně jsem byl jít, jsem si stoupil. Takhle se rozlíp po té třídě a pan Volák může jít se mnou a já úplně. Ty krás, co se proved? Já jsem nic neproved. Pan se začal říkat, já jsem nic neproved. On, pojď se mnou Míro. Říkám, tak jo, dobře, pojď. Tak jsem šel za ním, zavřel jsem za sebou dveře a teď jsme šli z prvního patra přes svou chodbu do přízemí, kde byl ředitel. Říkám vám, že ta cesta normálně trvá 65 vteřin. A já, mně to přišlo, přijdu týden. Jak jsem normálně byl zamyšlený nad tím, co jsem sakra mohl provést, protože jsem jako ještě byl, jsem byl, myslím, v druháku na tom gimplu, jako by v sekundě. A ještě jsem nic moc neprováděl, žádný moc blázniviny. A říkám si, co jsem mohl udělat, jak jsem nic neudělal, jsem v pohodě, já se jenom učím, jako by průměrně, já nic jsem neudělal. A furt jsem o tom přemýšlel, když jsme přišli do té ředitelny a on říká, tak jako chceš likvidovat věci, až budeš dospělej. A řekl,
likvidovat věci. Já jsem nic nerozbil snad, ne? No málem si rozbil. Já říkám, co jsem rozbil? No my jsme tě viděli, dostali jsme hlášení od základní školy, protože na automat patřil základní škole. Dostali jsme hlášení od základní školy od pana ředitele, že prej si chtěl poškodit automat, že si ho chtěl rozbít. Já říkám, já. Jo, tohle, a pak mi to došlo úplně. Říkám, no my jsme ho jenom s kámošem jako malinko, jsme ho naklonili jenom, aby mi vypadla bageta, protože mě se zasekla. On říká, no, tak to vysvětlíš panu řediteli na základce, s tím já teď nemám co dělat, já jsem ti to jenom chtěl oznámit, že dneska přijede do školy tatínek a já úplně. Jakože táta přijede do školy? Dámy a páni, já jsem měl tátu, já mám furt tátu, měl jsem ale, když jsem chodil do školy, teď už to není tak strašně, ale když jsem chodil do školy, tak táta strašně pěl na tom, abych prostě se dobře učil, abych se slušně choval a všechno, prostě jako dobrá výchova. A prostě se choval slušně, měl dobrý známky a to. A prostě jsem se dozvěděl, že pro mě má přijet do školy táta tohleto projednávat, že jsem chtěl rozbít autova. No to si nedovedete představit, to tam málem se mnou šlehlo, když jsem se tohleto dozvěděl. Protože jsem věděl už teď, že budu mít 2 miliony let zakázaný počítač, že budu mít 2 miliony let zakázanou televizi a bylo úplně jedno, jestli se to můžu nebo ne, jestli jsem vůbec něco udělal nebo neudělal, ale bylo to jasné, že to budu mít zakázaný, protože prostě táta jde do školy, něco se mnou řešit, nějaký kázeňský problémy. Tak jsem byl celý den úplně v hajzlu, tohle to bylo po první vyučovací hodiny. Já jsem ten den měl odpoledku a čekal jsem až do 7 vyučovací hodiny, než táta přijede do školy, takže jsem celý den o tom přemýšlel, celý den jsem se s nikým nebavil, celý den jsem všechny posílal do prdele, protože nikdo mi něco řekl, prej, mílo, pojď, půjdeme tam, jdu, prá, já se tomu nechci bavit, úplně jsem byl nasvený, protože jsem byl ještě mnohem spolužáky, sorry. Kámoši, jestli se na to ještě koukáte, bývalý spolužáci, sorry, jsem byl nasvený ten den, jestli si to ještě pamatujete. A třeba budu jediný, který si tenhle den pamatuje. No a právě přijel ten táta do té školy a přišli jsme za tím ředitelem. Tam byla ještě moje třídní učitelka. A řekl, tak jdeme do ředitelny na základku. Tak jsme šli do ředitelny na základku. Šel jsem já, můj táta. A pak tam jsme přišli do té ředitelny a tam byla ředitel základky, moje třídní tam byla, ředitel gymplu a ještě tam byla nějaká sekretářka nebo kdo, která to zapisovala nebo co tam dělala prostě. Teď jsme tam přišli a oni na mě začali jako to samé, co mi říkal, že to jestli chci už budou jako ničit věci, jestli se mi to líbí jako dělat nějakého chuligána a tohleto. A teď na mě najednou, já jsem jenom koukal, prostě nepustili mě ke slovu, já jsem jenom koukal. Teď na mě vytáhli, otevřeli šupík a vytáhli na mě jakouhle složku. Tam bylo snad 15 papírů. Na každém papíru bylo 8 fotek. Mně, jak nakláním ten automat, jak si ho, jak, když tam byla fotka, jak mačkám ty tlačítka, pak ta fotka, jak se domlouváme. Normálně to jsem zjistil až druhý den, že nad tím automatem nainstalovali bezpečnostní kameru. A oni nás měli asi 8000krát vyfocený, co tam s tím automatem děláme. A ty mi ukázali ty fotky a říkali mi, jako kde by si se chtěl vymlouvat, že si to nebylo teď tady děláme nafocenýho. Normálně, já jsem se cítil, jak někdy na FBI, někde na policajtech, na výslechu prostě. Jak mi tam ukazují fotky, ať se ani neskouším vykecat z toho, co jsem udělal. A úplně jsem, já jsem měl lil pod, byl jsem úplně v prdeli. Přitom jsem věděl, že jsem skoro nic neudělal, jsem si prostě jenom hypnul trošku do automatu, aby mi vypadla bageta. Ale to nikoho nezajímalo, prostě hotovo jsem, chtěl jsem ho rozbít, chtěl jsem ho zničit, jsem chuligán, jsem ničitel věcí. No a teď se to tam projednávalo, všechno možný a nakonec to skončilo tak, že jsem dostal ředitelskou důtku. Já jsem předtím nikdy v životě nedostal nic horšího, jak napomenutí třídního učitele, a to jsem dostal třeba za to, že jsem zapomněl třikrát za sobě úkol a třídní byla taková trošku přísnější a hned jsem dostal napomenutí třídního učitele. A to bylo nejhorší kázeňský potrestání, co jsem měl, a pak najednou mi ředitel školy naší řekne před tátou, že dostanu ředitelskou důtku. Tak to bylo neuvěřitelné, jak jsem se cítil. Já si myslel, že jsem ho šlehne. Táta, ten na mě koukal, jako kdyby mě chtěl zavraždit, protože prostě ten mě probodával pohledem, říkal jsem si, tak to je v prdeli. Já už nebudu mít počítač nikdy, on mě ho sebere, už mě ho nevrátí nikdy v životě. A
Samozřejmě, pak jsme teda odjeli domů, celou cestu jsem dostával seřváno, že se neumím chovat, že chci ničit věci a tohleto. Prostě jsem nebyl schopný se z toho vykecat, že jsem já nic neudělal a že to určitě znáte, že vlastně vy nic neuděláte, ale nejste to schopný vysvětlit, že jste fakt nic neudělali, že jste jenom trošku do toho automatu hypli, že prostě jste jenom chtěli tu svoji bagetu vysněnou, na kterou jste se každý pátek sakra těšili. A nic, a ty jsme přijeli domů, tak na mě ještě spustila máma, to bylo ještě druhý, tak jsem dostal na ráno ještě pod mámy a dostal jsem, přesně jak jsem říkal, dostal jsem zakázaný počítač, že si na měsíc, dostal jsem zakázanou televizi, všechno prostě, nesměl jsem chodit ven, nic a hotovo, to byl konec prostě. Takže jako fakt slušná, jak bych to řekl, slušná kauza, jako kdyby někoho zabil, tak jsem projednával to, že jsem postrčil automat o 10 cm dopředu trošku, aby mi vypadla hlavěta. Takže to byl takovýhle můj jeden zábavný, docela super den ze základky, teda z gimplu vlastně, se sjednání se základkou. A stálo to jako za to a je to jeden z příběhů, který si fakt jako dobře a barvitě pamatuju, který fakt stály za to. Takže to je asi z dnešního příběhu všechno. Já vám děkuju za shlédnutí, doufám, že se vám tenhle styl videí líbí, jakože vyprávění příběhů z mýho života, co jsem zažil a tak. Budu samozřejmě vyprávět věci, co se mi staly teď v současnosti, ale i věci, co se staly před 10 lety, když si fakt dobře pamatuju, mám těch příběhů víc. Napsal jsem si včera, když jsem to vymýšlel, tak jsem těch příběhů do mobilu si napsal asi 15. Takže určitě mám co natáčet a určitě, jestli se vám to líbilo, dejte like a já určitě natočím další příběh. Určitě pište do komentářů, pokud se vám něco nelíbilo na videu, anebo jestli chcete, abych ještě dělal něco jiného k tomu, jestli třeba chcete, abych to nějak oživil, to vyprávění, já nevím, s čímkoliv, prostě jakýkoliv návrhy, nápady, co by se vám na tom videu líbilo víc, tak určitě ocením, pište do komentářů a mějte se hezky. Těším se na vás zase u dalšího videa na BrotherZBob.cz a čau.